Ahoj, já jsem Simona a vítám vás u dalšího dílu Different TV. Dnes se zaměříme na zbrusunovou kolekci Desigual Jaro-Léto 2020. Co je nového? Na první pohled určitě všichni zaznamenali, že se nám změnilo logo. Respektive zůstalo nám stejné, ale zase je trošku více different. To znamená, že ho v centrále obrátili. Takže neděste se, když vám přijde něco z nové kolekce a nebude to mít logo, na které jste zvyklí, protože je to klasický rebranding, na který nás připravovali, byť celou kolekci podzim zima 2019, ale ten pravý šok nastává až letos. Takže neděste se, je to v pořádku. Tím jsem rovnou se zaměřila na ty nejvýraznější kabelky z kolekce Jaro-Léto 2020. Jsou jimi tyto koženkové s netradičně zlatým kováním. Pro Desigual zlaté kování je poměrně netypická záležitost a letos na tyto čtyři, respektive tři barvy a čtyři modely si to pro nás připravili. Tahle ta fuchsiově růžová, to je prostě totálně must have kousek, který opravdu milujeme a půjde napříč jednak celou kolekcí Desigualu a napříč všemi kolekcemi v podstatě, na které se můžeme ještě v průběhu sezóny těšit. Takže ať už jste příznivcem obrovské tašky, do které dáte fakt všechno, ale pozor na nosnost, nebo trendy baťušků, určitě si přijdete na své i s praktickou ženskou kabelkou do ruky nebo s crossbody na volný čas. Co se týče kolekce oblečení, tam máme opět spoustu novinek, nových modelů, bestsellerů, které jste si zamilovali už teď a to máme jaro ještě poměrně daleko. Kouskem, který milujeme všechny, my tady v práci i vy, podle vašich reakcí, jsou tyto elastické šaty, naprosto kousek lichotící každé postavě ve dvou barvách, takže až řeknete zimě už stačilo, tak určitě se obraťte na tento model. Co dál milujeme, je oversize mikina se širokými cípy. Krásný kousek, pohodlný, na volný čas a myslím si, že k černým kalhotám je to snesitelné i do práce. Dalším velmi výrazným kouskem, který bych vypíchla z kolekce svetrů, je tento batikovaný s třásněmi, takže opět kolekce Desigual s trendem té batiky, trošku bohostyl, oversize, sluší všem. A to, co je poměrně nové u Desigualu, ale reagujete na to velmi dobře, jsou takto síťované topy, ale nemusíte se bát, vevnitř je ještě tílko, takže nebude vidět nic, co byste nechtěli ukázat. Takže tím jsem vás, doufám, lehce nažhavila na jaro-léto. Těch modelů je spousta, zaměřili jsme se na to, co vyloženě milujete. Černé podklady, barevné vzory, prostě klasika, kterou roky milujeme. Vše do velikosti XXL, takže opravdu pro každého něco. Vy nás dál sdílejte, lajkujte, odebírejte a buďte different z different.cz. Thank you.